Druhá světová válka byla nejkrvavějším konfliktem, jaký kdy svět zažil. A musíme jenom doufat, že to tak i zůstane. Kam přišla vojska Osy, brzy následovalo očištění území od Židů, Romů a dalších nechtěných etnik. Paradoxně se ale na těchto zločinech velmi často podílelo i místní obyvatelstvo. Zejména na dobytém území Sovětského svazu, například v oblastech dnešní Ukrajiny, často páchaly největší pogromy na Židy pomocné policejní sbory, které byly verbovány ze zdejších obyvatel. Ale podobná praxe probíhala i na jiných místech Evropy. V protektorátu Čechy a Morava panoval jakž takž klid a pokud si člověk hleděl svého a poslouchal a dodržoval nařízení, v podstatě se mu nemohlo nic stát. I přesto náš národ ale zaznamenal velké ztráty a dle odhadů byl během druhé světové války násilně ukončen život asi 350 tisíc lidí. Existují ale státy, kde se počty mrtvých šplhaly do závratných čísel a konce tohoto nejhoršího konfliktu lidstva se nedočkala velká procentuální část národa. Na prvním místě se v tomto řadí náš severní soused Polsko, kde válku nepřežila téměř pětina obyvatel. V případě, že bychom nebrali tehdejší Sovětský svaz jako jediný stát, předbíhá Polsko ještě dnešní Bělorusko, kde zahynula více jak čtvrtina obyvatel. Na velmi vysoké pozici se ale ocitá i bývalý člen Malé dohody, a sice Jugoslávie. Dnes si tedy povíme o jednom z masakrů, který dokonce šokoval i spojence strany, která jej provedla. Jmenuji se Lukáš, jsem historický dobrodruh a dneska si něco řekneme o masakru v Prebilovči. Na území Evropy během druhé světové války bychom asi těžko hledali stát, kde by byla politická situace složitější než v Jugoslávii. V roce 1941 proběhl půč právoplatného nástupce trůnu krále Petra II. Pod vládou regenta prince Pavla se totiž Jugoslávie vydala zcela jiným směrem, než kam ji chtěl původně směřovat Petrův otec Alexandr I. Ten byl v roce 1934 zavražděn v Marseille. Alexandr byl velkým odpůrcem Adolfa Hitlera a snažil se co nejvíce prohlubovat spojenectví mezi třemi státy Malé dohody a Francií. Po jeho smrti ale Pavel nasadil zcela opačný kurz a pod jeho regentstvím se nakonec Jugoslávie dokonce i přidala mezi státy Osy. Pouze pár dní po podepsání smlouvy provedl Petr II. Společně s loajalisty okolo sebe puč, sesadil vládu a ujel se trůnu. Pro Hitlera byl tento čin důvodem pro invazi do Jugoslávie. Hrozilo totiž, že jinak se Jugoslávie přidá na stranu spojenců a dojde zde k výsadku expedičních sborů spojenců a to nemohl Hitler dopustit. 6. dubna 1941 je zahájen útok a jen o 12 dní později je Jugoslávie zcela obsazena. Petr II. A řada jemu loajálních členů vlády a armády prchají do exilu. Jugoslávie je následně rozdělena na několik dalších území. Dnešní Slovinsko si mezi sebe rozdělí Německo a Itálie. Kosovo je anektováno Albánií. Bulharsko si zabralo Makedonii i část Srbska. Svůj kousek také dostali i Maďaři. Samotné Srbsko je přetvořeno na loutkový stát řízený Německem. Z Černé hory se zase stává italský protektorát. Na většině území Chorvatska a Bosny a Hercegoviny vzniká samostatný chorvatský stát. V jehož čele stojí fašistické hnutí Ustaša, které vede Ante Pavelič. Možná si říkáte, proč jsem na začátku videa zmiňoval to, že nejhorší zločiny často provádělo obyvatelstvo státu samotného a nikoliv jednotky armád, které zemi obsadili. Ustašovci totiž začínají s brutálními etnickými čistkami. Jejich důsledkem do konce války zahyne více jak 500 000 obyvatel Jugoslávie a některé zdroje udávají až 700 tisíc. Oběťmi jsou hlavně Srbové, Židé a Romové. Ustašovské hnutí bylo totiž až fanaticky založeno na katolické víře a i proto měli příslušníci jakéhokoliv jiného náboženství zmizet z jejich státu. Oproti invazi Osy i činům Ustašovcům samozřejmě vzniká odpor. Řada srbských důstojníků, kteří neuprchli do exilu, se spojují pod velením Dragoljuba Mihajloviče a znovu zakládají tzv. Četníky. Paramilitární jednotku, která měla u Srbů tradici již několik desítek let, když na začátku století bojovala proti Osmanům. Pod velením Josipa Broze Tita
zase vzniká komunistické partyzánské hnutí. Zatímco četnici byli čistě srbskou záležitostí, tak pod Titem se vlastně shromažďují všechny národnosti Jugoslávie. Obě partyzánské organizace začínají bojovat proti okupantům. Relativně brzy se ale kvůli absolutní neshodě mezi oběma stranami rozpoutává válka i mezi nimi. Ta je dokonce často pro obě strany daleko důležitější než boj s Italy nebo Němci. A tak často dochází ke zvláštním spojenectvím, kdy se komunističtí partyzáni, ale mnohem častěji četníci, spojují s okupanty v boji proti druhé frakci. Pro obě strany se ale stávají velkým nepřítelem ustašovci. Ty totiž nějak netají touhu vyhladit všechny Srby na území Chorvatska a samozřejmě, že velmi podobný názor mají i ke komunistům. Jugoslávie tak v této době připomíná podivné bojiště, kde každý bojuje s každým, domlouvají se ještě zvláštnější spojenectví a celá situace s trochou nadsázky spíše připomíná hospodskou bitku. A právě v tomto chaosu začíná náš příběh. Přesuňme se na území dnešní Bosny a Hercegoviny. Kousek od hranic s Černou horou teče řeka Neretva a v její blízkosti stály za druhé světové války vesnice Čaplína, Šurmaneč, Prebiloveč a další. Jejich obyvatelé byli zejména Srbové, kteří na území chorvatského státu tvořili podobnou menšinu jako například Němci v Československu. A právě podél povodí této řeky se v srpnu 1941 prohnali asi 3000 ustašovců v rámci etnických čistek v jejich státě. 4. srpna v noci obklíčilo vesnici Prebiloveč 150 ustašovců pod velením Ivana Jovanoviče. Je také další smutnou okolností, že již za první světové války zahynula velká část této vesnice díky masovým popravám, které provádělo Rakousko-Uhersko. Vesnice měla v roce 1941 asi 1000 obyvatel. Když se místní dozvěděli o blížících se fašistech, rozhodli se muži, že se schovají v horách. Nikdo totiž neočekával, že by se měli Chorvati nějak mstít na dětech, ženách a několika málo starcích. Bohužel, v tomhle se hluboce přepočítali. V obklíčené vesnici zbylo přes 600 žen a dětí. 5. srpna ráno pak nejspíše započalo peklo. Dochází k prvním brutálním případům znásilnění. Nejsou vynechány ani dívenky mladší 10 let. Je údajně zavražděno asi 50 kojenců, kteří jsou následně přibiti za hlavičky na zdejší školu. Mnohá z dětí měla být údajně zavražděna přímo v budově školy, kde měli zrovna výuku v době přepadu. Rovněž i několik žen bylo povražděno přímo ve vesnici. Většina obyvatel ale původní řádění přežila. Ti jsou pak naloženi do dobytčích vagónů a dovezeni k obci Šurmanovči. Tady se 150 ustašovců setkává ještě s dalšími asi 400 kolegy, kteří zatím provedli stejnou praxi i ve vesnici Čaplína a dalších a rovněž sem přivedli několik stovek zajatých civilistů. Následně jsou všichni zajatci odvedeni do lesa a tam jsou zaživa naházeni do asi 100 metrů hluboké strže Golubinka. Někteří z posledních mají pak tu smůlu, že padnou na těla schozených před nimi a nezemřou nárazem. Ti pak v ohromných mukách umírají i několik dní. Tím ale masakr neskončil. Okolo Golubinky bylo několik dalších strží, do kterých v následujících dnech naházeli ustašovci další stovky žen, dívek a chlapců z dalších okolních vesnic. Dospělí muži v počtu obětí tvořili absolutní minimum. Zatímco ve stržích umírají stovky lidí příšernou smrtí, ustašovci zapálí na noc ohně a bojaře oslavují a hodují. Podobně bylo od Srbů vyčištěno i velké město Mostar a řada vesnic okolo povodí řeky Neretvy. S celou událostí se pojí i jeden mýtus. Údajně se o akci ustašovců měl dozvědět italský generál Alessandro Luzano a vydal se tedy ověřit, co je pravdy na těchto řečech. Hrůzy, kterých byl svědkem, následně sepsal do dopisu a poslal jej samotnému Mussolinimu. Obsah údajného dopisu zněl takto. Můj nejdražší duče, doufám, že má nezměrná lojalita k vám mi dává právo lehce porušit přísný vojenský protokol, ale musím vám popsat věci, kterých jsem byl svědkem v posledních 3 týdnech. Navštívil jsem obce Stolač, Čaplina a Ljubině, které se nachází 60 až 130 kilometrů severně od Dubrovníku.
Od našich zpravodajských služeb jsem se dozvěděl o řádění Paveličových ustašů ve vesnici Prebilovči. Neumím najít slova pro to, co jsem zde nalezl. Ve velké školní třídě jsem nalezl zmasakrovaná těla učitelky a 120 jejich žáků. Žádný žák nebyl starší 12 let. Zločin je pro toto konání více než slabé slovo. Tohle bylo šílenství. Většina dětí byla bez hlav, které ležely na jejich školních lavicích. Dětem byla vyřezána střeva a jako za pupeční šňůru visela jejich tělíčka ze stěn, kam je ustašovci přibili. Pach a roj mušek jsou nesnesitelné. Pytel soli v rohu ukazuje, že děti umírali dlouhou a bolestivou smrtí, když jim do rán sůl sypali. Nalezli jsme jedno živé dítě, které těžce oddychovalo, neboť mělo rozříznutý hrtan. Okamžitě jsme ho naložili do mého auta a odvezli do vojenské nemocnice, kde se uzdravil a vylíčil mi celou skutečnost. Zločinci nejdříve několikrát znásilnili učitelku Stanu Arnautovičovou a pak ji před žáky zabili. Poté se Chorvati pustili i do osmiletých dívek, které hromadně znásilnili. K tomu jim byl nucený hrát orchestr cikánů. Ve věčné hanbě naší římské církve se toho ten malý hoch účastnil. Zachránil jsem ho a rychle se uzdravil. Kvůli naší nepozornosti z nemocnice uprchl a šel zpět do vesnice hledat svou rodinu. Poslal jsem za ním hlídku, ale marně. Nalezla ho na prahu svého domu zabitého. Z tisíce a jedné duše již v Prebilovči nežije žádná. Téhož dne, kdy hlídka objevila tělo chlapce, byla celá vesnice vyvražděna. Ustašovci nahnali na 600 vesničanů do obrovské strže Golubinka a tam je zaživa pohřbili spolu s další tisícovkou Srbů z vesnice Čaplina. Jen 300 mužů se povedlo z vesnice utéct a ukryt se v horách. Doufali, že ustašovci neublíží nebohým ženám a dětem, které ani neuzvedli zbraň. Těch 300 je ale silnějších než všechny Paveličovy divize. Ztratili totiž vše, co ztratit mohli. Matky, ženy, dcery, syny, bratry, domovy i všechen majetek. Již nemají strach ze smrti. Jediným smyslem jejich života je pomsta a stydí se, že přežili. Vesnic, jako je Prebilovči, je plná Bosna, Hercegovina, Lika i Dalmácie. Masakry Srbů dosáhly démonických rozměrů. Studny na Popově poli začaly chrlit rudou vodu, jak bylo do jeskyně, odkud pramen vyvěrá, hozeno na 4000 Srbů. Svědomí Itálie a naší kultury bude navždy trpět nesmazatelnou skvrnou, pokud se od ustaše neodvrátíme a necháme se stále podporovat těmito blázny. Bohužel zde se vyskytuje problém. Na celém internetu nenajdete ani písmenko o nějakém generálu Luzánovi, tedy kromě spojení s tímto dopisem. Je tedy vysoce pravděpodobné, že žádný generál Luzáno neexistoval a skutečný dopis také ne. Co už je ale bohužel skutečností, je náplň tohoto dopisu. Většina věcí v něm je totiž sepsána pravdivě, jak dle výpovědí několika málo žen, kterým se podařilo útok přežít, tak i dle výpovědí ustašovců, kteří byli po válce za tento zločin souzeni. Bohužel z 550 ustašovců, o kterých se jmenovitě vědělo, že se těchto zločinů účastnili, bylo odsouzeno pouze 14. 6 z nich dostalo trest smrti, zbytek v průměru okolo 2,5 roku vězení. K dopisu se zároveň pojí i legenda, že samotným masakrem a bestiálností jeho provedení byl zhrozen i Benito Mussolini, a že od té doby začala italská armáda v podstatě bránit civilní obyvatelstvo proti ustašovcům. Bohužel ani toto tvrzení se mi nepodařilo dostatečně ověřit, ale jde rozhodně prohlásit, že ze všech nepřátelských vojsk v Jugoslávii se Italové chovali nejlépe. Prováděli samozřejmě popravy civilistů kvůli jejich napojení nebo údajnému napojení na partizány, ale na rozdíl například od Maďarů se nikdy nesnížili na čistou genocidu ničím neproviněných civilistů. V roce 1961 nechala jugoslávská vláda vstup do strže Golubinka zabetonovat. Učinila tak nejspíše proto, aby byl odstraněn jasný důkaz toho, že bratrství mezi národy Jugoslávie má své velmi temné stíny. Bohužel se před tímto problémem utíkalo, místo aby se řešil a ten nakonec vyeskaloval v krutou občanskou válku. V roce 1990 nechala nová jugoslávská vláda strž zpřístupnit. První, kdo do ní vstoupil,
byl patriarcha pravoslavné církve s dalšími kněžími, kteří zde následně sloužili smuteční mši za zavražděné. Následně bylo rozhodnuto, že budou vyzvednuty všechny ostatky zavražděných civilistů. Jen ze strže Golubinka bylo vyneseno na 1550 ostatků. Celkově bylo v okolních stržích společně s Golubinkou nalezeno na 4000 pozůstatků zavražděných civilistů. V roce 1991, na 50. výročí masakru, byly všechny ostatky slavnostně pochovány v kryptě kostela v Prebilovči. Z původních asi 1000 obyvatel Prebilovče se konce války dožilo pouze 170. Bylo zavražděno asi 300 dětí, od novorozenců do stáří 15 let. Člověk si ani nedokáže a vlastně ani nechce představit hrůzu a zoufalství, kterým si museli projít zavraždění. A už vůbec si, alespoň já osobně, nedokážu představit nenávist a další pocity, které museli cítit muži z Prebilovče, poté, co po několika dnech skrývání se v horách se vrátili zpátky do své vesnice, kde očekávali, že najdou své rodiny živé a zdravé. A nalezli jen vypálené pozůstatky vesnice, hnící těla svých žen a dětí a většina obyvatel byla zcela pryč. Mnoho z mužů poté zemřelo v bojích proti okupantům a Ustašovcům. Jako zázrakem se podařilo přežít i 45 ženám a dětem přímo masakr v Golubince. Buď se jim podařilo ve zmatku uprchnout, anebo se při dopadu na těla mrtvých jen lehce zranili a dokázali se následně dostat pryč. To právě tito přeživší následně podali jedny z nejdůležitějších svědectví celé této hrůzy. Bohužel mrtví ani po uložení do krypty kostela nenalezli klid. Během občanské války v Jugoslávii byla vesnice v roce 1992 vypálena Chorvaty a kostel jakožto symbol nenáviděné pravoslavné církve byl srovnán se zemí. Dle posledních informací z roku 2013, které jsem nalezl, se započalo se stavbou nového kostela na stejném místě. A zde končíme pochmurné vyprávění. Můžeme bohužel prohlásit, že odporný masakr a naprostá likvidace obce, která se odehrála v Ležákách nebo v Lidicích, jsou oproti tomuto činu pouhým stínem. Faktem však je, že podobných událostí se po celé Jugoslávii odehrálo za války několik, a to nejen v Jugoslávii. Podobně odporné zločiny byly zejména na východní frontě dosti častým jevem. Já doufám, že vás toto video zaujalo, ani nechci říkat bavilo, protože se to sem dle mě nehodí. V případě, že se vám líbí moje další tvorba, dejte prosím like, odběr. Mimochodem, v této době, kdy píšu tenhle scénář, už atakujeme hranici krásných 500 odběratelů. Já vám za to chci moc poděkovat a upřímně doufám, že naše komunita se odteď bude rozrůstat ještě rychleji. Určitě mi dejte vědět v komentářích, co se vám líbilo nebo nelíbilo. Budu rád i za návrhy, jakou událost nebo osobnost bych měl zpracovat v budoucnu. Prozatím se tedy mějte, jmenuji se Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomínejte, že znalostí není nikdy dost.